Takže všem lidi, já vás vítám u nového videa a je to první video na našem herním kanále a je to ze hry Hero Zero, na kterou jste se tak strašně dlouho moc ptali. Já to asi nebudu nějak zdržovat, pustím se do let's play. Čekal jsem jakoby na další let's play kvůli tomu, abych si nastřádal nějaký zlato, abych si nazbíral nějaký donuty a aby jsme tady mohli něco dělat. Strašně z vás to začalo hrát, udělali se tam fakt jakoby, fakt super, udělali se strašně moc týmů, já vám ukážu náš tým. Zrovna tady máme nějaký boj. Vidíte, jak to přeskočíme. Okay. No dobrý, vyhráli jsme. Jak vidíte, počkej, já vám ukážu náš tým. Je tady Matěj, že Matěj už je 40, já jsem 19, jakož byl jsem aktivní, ale ne tak, jak bych chtěl, protože jsem neměl tolik času, ale teď už bych se k tomu chtěl věnovat víc. A udělal z toho takovou sérii, protože vás ta hra bavila. Na hlavním kanále měl ten let's play přes 4000 lajků, což je úplně neskutečně moc. A jinak, můžete si všimli tohodle, kdo se ptá proč, tak podívejte se na hlavní kanál na nejnovější video a pochopíte. Ale já to nebudu zdržovat, jako první bych si tady vyzvednul naše odměny. Protože já jsem si to všechno nastřádal do videa, aby jsme to vybrali tady, dostali jsme nějaký, jo, vyměníme si věci, dneska tady toho máme fakt hodně, bude to nabitý let's play. Počkejte, já si musím dát mýho hrdinu a já tady mám nějaký věci. Jo, tohle bude určitě lepší, to si vyměníme. OK, tak jak vidíte, už jsem to vyměnil, chvíli to trvalo. A jak můžete vidět, tak mám, jak jsem to nasadil, tak mám nový plášť na sobě. Takhle, pod sebou je to vidět. A já jsem tady měl nějaký jiný věci, no to je jedno. Jdem to tady vyzvednout zbytek odměn. Počkáte, se musím zorientovat. Tady. A vyzvedneme si zbytek odměn, doufám, že dostaneme nějaký itemy, protože bychom si potřebovali vyměnit lepší věci. A pak půjdeme na něco jako jsou podzemka, jenže to nejsou podzemka, jsou to prostě speciální mise v této hře. Tak. Hop, rychle to dokončíme, vidíte, jak nasbíráme zlato, takže půjdeme i nakoupit nějaký nový věci, když nám nic na to. Máme i donuty, takže budeme toho dneska dělat dost. My teda půjdeme do obchodu. A určitě si hodíme asi. Podívejme se, jestli je něco lepšího tady. No, musíme dát nový zboží. OK. Já bych koupil teda určitě tohle. Si takhle vyměníme. To nic. Je to o trochu. Budu kupovat fakt věci, které jsou lepší, aby to mělo nějaký smysl. OK, máme stylový boty, jak vidíte, se nám změnily. Tohle bychom mohli taky, myslím, že jo, že to vyměníme. Nový plášť, ať ho nemáme tak poprskanej. A ještě zkusíme jednou, protože bychom potřebovali novou zbraň. A jo, tady se vyple... Počkat, jiná tam není, co? OK, ještě počkat. I když... Celkem, tohle je lepší. Si vezmeme tohle. Jinak tady asi nic jiného není, krom tohle. Co? Já točím, babi. Už je doma, Matěj. Jo, já točím. Jo. Babička. Nevadí. Já myslím, že základní věci... Počkat, co? No OK, já myslím, že to takhle stačí zatím. Tohle teda prodáme tyhle věci. Tak. A půjdeme si vlepšit teda staty a pak půjdeme na ty speciální mise. Tak. A počkat, nasedáme... Tady. Vylepšíme si teda sílu asi. Máme teď nějaký i zdarma nazbíraný. No. Furt máme zdarma, ještě nám to ani nebere peníze, což je teda... No, pojď ještě. Což je dobrý. Furt zadarmo. Jo, já už jsem to viděl, kde mi to ukazovalo. No OK, my se tady vylepšíme asi hodně.
OK, tak jak můžete vidět, já jsem se teda vylepšil sílu na 201, tohle na 103, tohle máme 220, 233 dokonce a tohle trošku. Nechal jsem si nějaký peníze, protože si dát nějaký peníze i do cechu. A rozhodl jsem se, že budeme brát do cechu i vás. Já budu rozšiřovat pevnost a když tak budeme vyhazovat neaktivní lidi. Takže když tak pod videou mi pište, jaký jste level a váš nick. A po případě, když budete větší level, než co máme my v cechu, tak vás pozvem do cechu, jo, takže pište váš to. A teď počkej, teď chci přidat goldy. Víte co, hodíme tam 500. Protože jsem nic nedával skoro, tak. Teď mi teda pojďme ty zvláštní úkoly, se to jmenuje. Kde je Lucinka? Kde je Lucinka? Tak počkat, co to je? Tak z něj zaútočíme, no. Nice, takže jsme vyhráli. První náš speciální úkol jsme vyhráli. Jo, zase já vím, že vy co to hrajete díl, tak zase vám přijde Datlo, ty se tady úplně jako rozklapuješ nad takovýma blbostmi, že já jsem to neskoušel tohle ještě, takže pro. Hele, a to je škoda, to je minus, vypadá to epicky, zkusíme se to aspoň nasadit, když ho porazíme. Co myslíte, dáme ho? Hezky. Tady to je dobrý, to mě baví, to vypadá fakt dobře tohle, jak teď děláme, takže postupujeme dál a tam bude nějaký boss. Ale teď počkejte, teď dáme zase tohle. Já jsem si. Toto vypadá dobře, co, ale škoda, to je horší, nevadí. Prodáme to, tohle ne, tohle, protože z toho dostaneme aspoň nějaký goldy. Tak. Hele, máme nějakou odměnu. Předmět nějaký jsme dostali. A tohle, tak počkej, to se podíváme, co jsme dostali za předmět. To je horší, nevadí. Jdem teda dál pokračovat v zvláštních úkolech. Počkat, kolik jich musíme mít? Tam to bylo napsaný. 2 z 10, takže 10 a pak je boss. Tohle by se nám hodilo, to je lepší. Všimli jste si těch zvuků, když bojujete? 5 donutů jsme dostali, hezky. A level 20. Takový ty zvuky, když budou to co nasadíme, to je zbraň. OK, jdem teda dál pokračovat v zvláštním úkolu. 3 z 10. Holinky, které by se nám taky hodily. Ale začínám se bát, že tady budou za chvíli fakt už silný. Ha. Tak je docela dobrý, když se vám vyhne, ale najednou tam vyskočí ha. Ještě se nám vysmívá parchant. A ne, nedoražně. Jo. Dali jsme ho, super. Tohle je fakt super hra, jo, mě to fakt baví. Já jsem vám to říkal, že měl let's play, že mě to baví. Jinak, kdyby vás vzácný, tohle jsou jakoby něco jako epiky z podzemka v Shakeovi, kdo to znáte. Jinak, kdo tuhle hru ještě nezná, chtěl by se tam zaregistrovat a líbí se mu, chtěl by hrát taky, tak vám dám link do popisku videa, můžete taky hrát. Ale teď vydržte. Přemýšlím, jdem dál, jdem na zvláštní úkoly. 4 z 10. Oh! Epický předmět, to si děláte srandu, to je úplně super. Ne, teď musím dát zápek. Já doufám, že můžeme za to, jo, můžeme za donuty. Počkej, tak se vylepšíme, ať to porazíme, já jsem se do toho úplně vžil zase, když jsem dřív točil Shakea. Tohle nechcem, my si teda protočíme zboží a něco se vyměníme. Jako vidíte, tak nám padají epiky i tady. Akorát to musíte platit ty donuty a to je škoda. Celkem plus 13. Tohle se vyplatí, za kolik za jeden donut to vezmeme. Tak. To není zase tak dobrý, nevadí, dobrý. Máme teda aspoň tohle, máme nějakou odměnu. 2 donuty. To je fakt super, jak vám tady prostě ty donuty fakt jako skáčou. Jakoby, že jak všekoho jste se museli furt dobíjet, nebo houbičky a to, tak tady vám to skáče i takhle, to je fakt super, jakože pro ty hráče, no. A my jsme se teda mohli aspoň něco vylepšit lehce. My máme tohle, tak. Ale my jsme měli zadarmo dokonce něco. Dobrý, tak. Teď bychom ho měli dát, jestli ho nedáme, tak. Nevím. 5. A potřebujeme tu helmu. Pěkně. Máme teda větší damage než on. Pěkně, pojď. Jinak tahle postava, já vám ukážu, jak se jmenuji, Datel hraje, je moje jediná oficiální postava. Vím, že hodně lidí si dělá různý fakey. Takže jediná tohle je moje. A počkat, teď nám padla tahle super herma, podívejte, jak budu vypadat. Oh!
Epic. Fakt doslova epic. Tak. Tohle teda, počkat, co je tohle? Jo, to tak taky nepotřebujeme. Zbavíme se toho, ať máme... Tak. Jo. Počkat. Žádný odměny nemáme. To je divný, protože odměny nám tady skáčou. Nevadí, jdem na 6 z 10. Tohle je taky o 2 lepší, takže jako hodilo by se to. On je level 21, já jsem 20, no to už bude těžší. Přípravný inženýr. Ty vole, takový kritik, tohle už nedá. Jak to jsme ho dali? Jak to, že jsme ho dali? Jak to? Ty vole, dobře mi. Nevadí, jdem dál, ještě doufám, že je dáme. Pojď. To by se nám hodilo tohle. 21, to bychom taky mohli dát. Nevadí, dáme ho za donut. Já si nějaký donuty dobiju, když vás to fakt bude bavit a budete lajkovat tyhle videa a budete straně koukat, tak budu dobíjet i donuty. Nebo já se je dobiju asi tak, protože pak můžete jakoby hrát tu hru rychlejc, že jo. A my ho dáme. Pěkně, a pojď ještě vyhni se mu nebo vydrž. Jo, a je po něm, pojď! Jo! Je dole další. Se nezdáme se, ale jako dobrý. Tak. To je lepší o 24, tak zase to použijem. Tohle pik se mi fakt líbí, jak nám padnul. A jdem na zvláštní úkol, to by, že asi 3 ještě bychom potřebovali dát, aby jsme měli jako i toho bossa, ale to asi nedáme, hej. To je taky lepší, a to už je 22, to už bude těžký, no. Ale jako... No, to už to je těžký tohle. Ale ještě ho jako zkusíme jednou, 2krát. No ty vole. To už nedáme. Pojď, dej mu kritik nějaký pěkně. A teď pojď na mu to. A teď když vydržíme a pak ho sejm. Jo, pojď! Ne! Jo! Viděli jste to? Lol. Tak tohle se povedlo. Pojď, tak tohle si nasadíme teda. Počkat, sem. Takový červený plášť. Počkat, teda zvláštní úkol teda ještě. To by se nám taky hodilo, to je 23, no tak toho už nedáme vůbec, hej. No, tohle nemá cenu vrážet už donuty. Takhle. My tady máme nějaký souboje, co jsme prohráli a to. Můžeme si na někoho taky asi jako zaútočit, protože nás celkem jakoby tady podrtili. Ach jo. Nevadí, máme ještě tady to, že můžeme útočit. No, zkusíme tohle. Aha, on to byl 6 level, já už jsem myslel, jaký mám skill a on to byl level 6. No, OK, to nevadí. Ale tady už točit teda nebudem. Já si koupím teda určitě nějaký vylepšení, já si koupím tyhle, ať nám to líp jde. Tak, máme něco teda nějaký ty. Body zkušenosti. OK. A už nám chybí jenom do 21 strašně malý kousíček. Co týme? Jste online? Jen já Matěj, jsme hledali ještě jeden týpek. Ale další odměna. Jo, to jsme zase dostali na vylepšení. Tak si vylepším. Tyjo, máme 330 síl, hezky. Máme zadarmo. Proč ne, že máme to levný, tak to ještě trochu vylepším. Nasadit masku. Ale my můžeme jít bez masky, vidíte to? Tak to je hustý, tyjo. Vzhled. To mám dobrý popisek, co? Teda myslím, že si zadáme nějaký quest. Morší. Budeme teda pojedu už jenom na to, na body jakoby na XP. 2300, tak to je pěkný. A jinak teda si už co máme.
nechci to nějak dělat dlouhý, aby vás to pak přestalo bavit. Komu se tato hra líbila, chtěl bych hrát s náma, chtěl bych k nám do cechu a udělat nějaký pěkný level, tak nám to pište do popisku videa. Jinak registraci do téhle hry můžete najít v popisku videa, můžete to hrát, je to úplně zadarmo, můžete to hrát taky. Pokud se vám let's play líbila a chcete další let's play z téhle hry, hoďte like, když překonáme, nevím, nějakou pěknou hranici lajků, je to na nový herní kanál, tak tady vás není ještě tolik, dejme tomu 500 lajků, já myslím, že byste to mohli dát, jako... Nevím, fakt. Jo, tak jestli vám to líbí, tak napište mi vaše levely, vaše jména, já vás když tak pozvu. A bylo by dobré, kdyby spustili další svět, protože já bych chtěl mít víc postav, z kterých bych mu chtěl točit. Nevadí. Doufám, že se vám tohle let's play líbil, já se vám budu těšit do dalšího videa, v popisku videa všechny sociální sítě, všechno to. Proč mám tohle na hlavě, se dozvíte na hlavním kanále v nejnovějším videu. Bžum lidi.